sociální úloha, kdy chceme po žácích, aby u konkrétních látek, u konkrétních těles, kapalin nebo pevných látek stanovili jejich hustotu. Jak už jsem řekla, u různých látek, to znamená látky máme povahy pevné nebo tuhé a látky máme povahy kapalné a plynné. Hustotu budeme stanovat v této úloze u tuhých látek a u kapalin. Celá řada pomůcek nám k tomu bude sloužit. Zde v této části máme pomůcky na stanovení hustoty pevných látek, a to pravidelného tvaru, protože je velice důležité vědět o tom, jestli se u dané látky nebo daného tělesa dá přesně vypočítat objem podle určitého vzorce z naměřených veličin, to znamená rozměru tohoto tělesa. Máme-li kovové předměty tvaru destiček, to znamená tvarově je to kvádr, nebo krychlí, nebo válců. Potom posuvným měřítkem stanovujeme rozměry těchto útvarů a hmotnost, kterou potřebujeme rovněž ke stanovení hustoty, tak tu vážíme na vahách. Jestliže těleso je nepravidelného tvaru, jako například zde tyto nerosty, musíme potom stanovovat objem na základě změřeného objemu, to znamená vytlačeného množství kapaliny, například v odměrném válci, jako kapalinu slouží voda. To jsou tedy látky pevného skupenství. V druhé části úlohy budeme se zabývat stanovením hustoty kapalných látek. Takže stanovujeme-li hustotu kapalných látek, v laboratoři běžně dostupné máme látky typu oleje, glycerolu a acetonu jako rozpouštědla, samozřejmě můžeme použít i další, líh, vodu a podobně. Hustotu látek stanovujeme, v úloze budeme stanovovat dvěma způsoby. A to měření hustoměrem, což je tato pomůcka, tento nástroj. Kapalina vytlačuje hustoměr a na stupnici, která na hustoměru je ocejchovaná, my odečteme jednoduše hustotu. Další způsob, jak stanovovat hustotu kapalných látek, je stanovování piknometrem. Piknometr je vlastně nádobka kalibrovaná, která se skládá ze samotné nádobky a ze špuntu opatřeného kapiláru. Měření probíhá tak, že se zváží piknometr, který je prázdný i se zátkou, hodnota se zaznamená. Potom se piknometr zcela naplní, zcela znamená, že se přebytečná kapalina vytlačí kapilárou z toho piknometru ven, to znamená kapiláru odteče kapalina a máme uzavřený objem, který zvážíme na vahách a stanovíme potom hustotu jednoduše z hmotnosti a objemu, který známe. Piknometr má zcela jasně daný objem od výrobce. V tabulkách můžeme potom, vlastně všechny ty úlohy budou založeny na tom, že hustotu vypočítáme a porovnáme s tabulkovými hodnotami, abychom viděli, jak přesné bylo naše měření. No a nyní se pustíme s kolegyní do stanovení hustoty a nejprve tedy látek pevných, a to v tělesech pravidelného tvaru. Takže připravíme si pracovní listy, kam budeme provádět záznamy. Jako tělesa pravidelného tvaru, tuhého skupenství, zde máme 6 destiček vyrobených z různých kovů. Student zřejmě okamžitě nepozná, o jaký kov se jedná, k tomu bude právě sloužit měření hustoty, abychom si ty kovy přiřadili. K měření rozměru tohoto tělesa, které se zdá být na první pohled dvojrozměrné, což tedy nás mate, jeden rozměr je velice malý, a to tato výška té destičky, takže vlastně se jedná o hranol neboli kvádr s velice malou výškou toho kvádru. Takže budeme měřit 3 rozměry, i když výrobcem je ta hodnota nějak deklarovaná, my si je přesně změříme. Měříme rozměr A a rozměr A je 7,985 mm. Měříme rozměr B, takže mělo by to být 8 cm, ale není, takže je to zase 7 cm, 7,98 a třetí rozměr je rozměr výška tohoto našeho hranu neboli kvádru neznámého kovu nebo dosud neznámého kovu a je to 0,1 cm, čili 1 mm, 0,1 cm. Tak, máme změřený, postupně bychom změřili
změřili rozměry dalších destiček, je vidět, že některé jsou o výšce milimetr, některé destičky jsou o výšce 0,15 mm. Není to zanedbatelný údaj, objem se tím potom liší. Takže máme změřeny rozměry A, B a C, vlastně hranolu. Z jednoduchého vztahu pro objem hranolu A krát B krát C žák vypočítá objem příslušného hranolu, a protože jsme měřili v centimetrech, objem vychází v centimetrech kubických neboli krychlových. Další vlastně veličina, kterou musíme změřit do vzorce pro hustotu, my máme objem, který jsme si právě vypočítali, je hmotnost. Takže hmotnost stanovujeme na vahách, a to tak, že jsme dostali hodnotu 17,06 gramů, měříme na setiny gramů, zapíšeme a vypočítáme objem a hmotnost jsme si naměřili. Ze vztahu ρ rovná se m lomeno v, vypočítáme hustotu a zapíšeme do tabulky. Druhý údaj, který požadujeme nebo potřebujeme, je údaj z tabulky, která je součástí toho pracovního listu a obsahuje materiály, s kterými budeme v úloze pracovat, nebo materiály, které jsou jim podobné, abychom od žáku potom chtěli přesně nalézt materiál, o který se jednalo. Takže jestliže vypočítáme náš materiál, tak zjistíme z porovnání hodnot, že je to materiál s hustotou 2700 kg na metr krychlový, což je hliník. Obdobným postupem stanovíme i ostatní kovy, přičemž tohle je například nerez, měď, mosas, obyčejné železo neupravené a dural. Takže to jsou materiály, s kterými se žáci seznámí, s jejich hustotou v začátku této úlohy. Dále můžeme pracovat s dalšími pravidelnými tělesy. A to ať v podobě krychliček, to znamená, pracujeme například s hliníkovou, měděnou, železnou, olověnou, zinkovou a dřevěnou. A třetí možnost, jak stanovovat hustotu pravidelného tělesa, opět kovových materiálů, jsou například válečky. Z válečky se pracuje úplně stejně jako s krychličkami. To jsou pravidelná tělesa tuhého skupenství. Máme potom zde jeden příklad, kdy je docela dobré třeba nazbírat nějaké přírodniny, to znamená kameny v přírodě, a stanovit potom jejich hustotu. My zde máme dva kameny zakoupené, exponáty jmenují se hematit, a budeme stanovovat objem a hmotnost a počítat hustotu hematitu. Takže vezmeme dva, kvůli menší chybě, vážíme, připravíme si válec na stanovení objemu. Takže hematity váží kolik? 43,62 gramů. 43,62 gramů. My máme 21 ml je objem ve válci a opatrně spustíme oba kameny, tak aby byly zcela ponořeny, a odečteme objem a máme 29,5. Minus 21 je 8,5, je objem vodního sloupce, který hematity vytlačili. Takže máme objem, máme hmotnost, vypočítáme hustotu. Pracujeme s odměrným válcem a s hustoměrem. Olej je materiál, o jehož hustotě se můžeme domnívat, že je menší než hustota vody. Známe to z praxe, že olej je kapalina. O jejíž hustotě už něco si víme, protože platí, že mastná oka olejové povahy, pocházející z masa, která plavou na polévce, plavou na povrchu polévky. To znamená,
že se lze domnívat, že hustota oleje je menší než hustota vody. Pokud kapalina plave na povrchu jiné kapaliny, tak je rozvrstena podle hustot. Nahoře je s menší hustotou, dole je s větší hustotou. O vodě víme, že má hustotu něco kolem 1000 kg na metr krychlový. Takže olej bude mít menší hustotu než 1000 kg na metr krychlový. Budeme pracovat s hustoměry. Hustoměry máme zde připravené dva. A podíváme se, který hustoměr bude pro měření hustoty lepší, přesnější. Tak máme hustoměr, který měří od 1000 do 1500 kg na metr krychlový a máme hustoměr, který měří od 800 do 1000. Tak, Katko, řekněme, který hustoměr použijeme. 1000 až 1500 a nebo 800 až 1000. Proč? Protože má nižší hustotu. Menší hustotu než voda, takže na tomto hustoměru bychom nenaměřili vůbec nic. Takže hustoměr se ponoří do válce. Je dobré válec mít naplněný tak ze 2/3, protože měření hustoměru probíhá tak, že by se měl ponořit někam a měřit někde na polovině toho hustoměru, takže je potřeba, aby té kapaliny tam bylo dostatek, aby se hustoměr nedotýkal ani dna, ani stěn. Hustoměr umístíme, klidně na něj takhle ťukneme a on už si potom s tou hustotou sám poradí, protože kapalina ho vytlačuje. Jeho zátěž v té špičce se chová tak, aby přesně vztlaková síla působila proti ponoru toho hustoměru. A jestliže se ustálí, můžeme odečíst. Otočíme si tedy se stupnicí a odečti nám hustotu. 920. 920 v jednotkách. Kilogram na metr krychlový. Kilogram na metr krychlový. A my máme zase naše chytré tabulky, do kterých se musíme podívat. Takže najdi olej. Takže olej řepkový 960 kg. 960 kg na metr krychlový, my máme 920. O tomto oleji výrobce tvrdí, že je řepkový. Jaké kvality, to nevíme. Takže docela jsme se sešli s tou tabulkovou hodnotou a ta chyba 40 absolutních kilogramů na metr krychlový není tak závažná. Ke stanovení hustoty acetonu využijeme piknometr 25 ml. A první, co je, že musíme zvážit piknometr. Piknometr i se zátkou. Zvážíme. Váží 17,93 gramů. Ano, zapíšeme si do pracovního listu. A nyní piknometr zcela naplníme. A slovo zcela znamená, že musí být naplněný opravdu až po ústí kapiláry v zátce, kterou je piknometr zajištěn proti vylití kapaliny a odparu té kapaliny. Zvláště u utěkavých látek je to teda potřeba. Tak. A teď kapalina nám vytekla. Kapiláre je naplněna až po okraj a my musíme dokonale osušit. Právě s acetonem se pracuje dobře, protože je těkavý a zbytky vypaří se. Když pracujete s glycerolem nebo s olejem, s piknometrem, tak ta manipulace je poněkud složitější. Ale pečlivost je na místě. Tak. Máme naměřenou, čili zváženou hodnotu piknometru s kapalinou, prázdný piknometr. To znamená, že pouhým odečtením těchto hodnot zjistíme, jaká je hmotnost kapaliny, která vyplňuje celý objem piknometru. O piknometru víme, že jeho objem je 25 ml, to znamená 25 cm krychlových. Hmotnost jsme si právě zvážili, objem máme 25 cm krychlových a v pouhým podílem těchto dvou veličin zjistíme, že hodnota hustoty acetonu se rovná něco kolem 800 kg na metr krychlový, když to spočítáme přesně, máme přesné číslo, porovnáme s tabulkami, 790 kg na metr krychlový je hodnota acetonu. To je vlastně závěrečný krok měření této úlohy, ve které jsme měli za úkol seznámit se s pojmem hustota, z jakých veličin se hustota počítá, jak se veličiny, z kterých se hustota počítá, stanovují, a udělali jsme několik měření, například měření nebo stanovení hustoty pravidelných tuhých těles, nepravidelných tuhých těles a potom dvě různá stanovení hustoty kapalin.